Tady samozřejmě ten engine, co je, tak je už upravený CryEngine, takže kdybych vám ho mohl neukázat v původní verzi engineu, protože třeba ten terén děláme úplně jinak. Ty domy taky proběhly nějaké technologické úpravy, abychom byli schopni dělat tak, jak je děláme. Což samozřejmě neříkám, že by to třeba nevypadalo podobně, ale ten technologický postup, který jsme zvolili my, by znamenal, že by se to prostě muselo, se to dělá prostě jinak. Takže třeba i vodu jsme potom předělávali, tak je podle nás. A těch změn je tady opravdu hodně, co jsme si zkusili dovolit a šáhnout na engine. Samozřejmě těch dat máme mnohem víc, než tady ukazujeme. Tohle je jenom 256 metrů, 256 metrů udělaný výřez na ukázku toho, co jsme za ten 7 měsíců udělali, koukám na barvy, no tak to. Ty projektory nejsou nic moc. Doufám, že tam aspoň něco vidíte rozumného. Samozřejmě, čo, taky máme vlastní nástroje, třeba na to, aby se nám s nás sázely takovéhle bloky a podobně, že si jenom natáhnete linku a to vám to kolem toho vysází hezky a podobně. No, tě na studnu. Jo, a vlastně začne, jsem zapomněl. A máte, ježiš, se to dostalo, tak. Samozřejmě, protože jsme Next Gen, DirectX 11, tak máme i teselaci hardwareovou, abychom se pochlubili, jak můžeme krásně dělat kamenné věci. A pro fanoušky tady daná Vávery samozřejmě nejdůležitější věc na celé hře. Je funkční, no. Tady jsem teda nestihl ještě udělat hnojní. Do finální hry tam bude, můžete se zkontrolovat. A zmizela mi slepice, tady ještě byly ráno. Ty nekrmil. Pravděpodobně utkla do lesa mrška. Pěkný Skyrim. No. Ještě něco, pane vedoucí? Ale to bude fakt takový ten typický český rybník. Zelený, špinavý. 10 minut. Tady můžu lítat. A nebo to dokončím a pak dáme otázky. No, co se týče toho detailu, tak samozřejmě tenhle ten domeček, třeba tenhle ten je podobný tomu, co menší trošku, co posíláme na ten test. A samozřejmě ten test neočekáváme, že nám to někdo pošle takovýhle kvalitě, že to jako ani je v podstatě nestihnutelný v nějakém rozumném čase po večer, když to děláte doma, že jo. Ale samozřejmě tím, že jsme si tam udělali vlastní technologické změny, tak to ani nejde jako udělat. Ale právě ty chyby, co jsou, často u těch lidí, co žádají o zaměstnání, je, že pak nám udělají test a pošlou, že třeba tyhle ty prkna mají úplně jiné řešení než tohle a to strašně vidí a jako bolí z toho oči a tím právě jako tím jim to sráží body. Samozřejmě potom, že to, co se snažíme, je, že aby šlo vidět co nejméně nějakých artefaktů a podobně, takže třeba, jak právě říkal Dan, normálně se třeba neřeší tady takovýhle jako hezký zamazávání rohů, aby to prostě vypadalo krásně plynule a měli jste z toho pocit, že to opravdu je uvěřitelný svět a není to jenom nějaká kulisa něčemu, co se odehrává a je to předskriptované. To je ta webifikace, přesně tak, když to byl takový jenom trapný pokus, asi za 10 minut prej, říkal grafik, který to dělal. Ale vypadá to krásně. Pak jsou další věc samozřejmě stromy. Když se musíte rozhodnout, teda, o čem ta vaše hra je a jestli teda budete stromu věnovat speciální úsilí, anebo si koupíte nějaký generátor. Generátor obecně vám ušetří ale tak čas, neušetří vám výkon ani vzhled. Prostě nejlepší nástroj na tvorbu grafiky, ať už je něco anorganického nebo organického, jsou vždycky ruce, myš a tablet. Nic lepšího nikdo nevymyslel, ani nevymyslí, protože
Kdybyste chtěli napsat nějaký nástroj třeba na fakt krásný generování stromů, tak byste museli v podstatě vymyslet umělou inteligenci. A to zatím ještě nevymyslel. Bez toho stále ten grafik a jeho oko bude pořád nejlepší nástroj pro to, aby to fungovalo. Takže třeba naše stromy vypadají, doufám, dobře, snad. A co se týče resursů, tak jsou někde těsně nad úrovní Crysis 2, což byla konzoloidní hra. Takže se dá říct, že ta naše vegetace dostala sice docela velký prostor, ale ve skutečnosti to asi za to stojí. A třeba jsou tady i takový keře nebo stromy, kde vidíte ty lístečky, což nevím, v kolika hrách je slámu na střeše. No, samozřejmě. Správně, to je důležitá dovětek na závěr. Máme ještě čas, dotazy? Někdo? No. Máme na to systém. Tuto scénu jsem připravoval včera, ale no, to já vím, mám legraci. Tak ve skutečnosti nás je 5 grafiků a tady to jako odhadnout ten čas, jak dlouho tohle to trvá udělat, je docela těžký, protože samozřejmě ty stromy se dělaly pro celý obrovský level a pro celou hru, takže tím, že s tím někdo strávil třeba 2 měsíce, tak to není jenom pro tuhletu malou scénku, ale v podstatě ty domy vznikaly jenom samostatně a to byla, myslím, práce na 3 týdny pro jednoho člověka. Ale celý tohleto, jakoby, ano. Kolo se točí. To je jako zavádějící, protože ne všude jsou takhle promodelované konkrétní lokace. Často je tam prostě samozřejmě pole a to pole vznikne za 10 minut. Neodhadnutelný v podstatě. Vždycky musíte pracovat s tím, jako kolik na to máte času. To znamená, máte požadavek a pak přemýšlíte, co s tím uděláte. Jo, že samozřejmě nemůžete, když chcete dělat velké město, nemůžete mít každý barák unikátní, to jste zbláznili. Samozřejmě my tady máme nějaké technologie, sami jsme si dopsali, které nám umožní snadno a s paměťovou nenáročností variovat domy. Jo, takže my prostě uděláme jeden dům, to není použitý tady, ale uděláme jeden dům, který si nějak pomocí něčeho snadno navariujeme dalších 5 jiných domů, které vypadají jinak a přitom to paměťově skoro nic nestojí. Jo, takže tam jakoby potom musíte vymýšlet ty technologie, o kterých jsem mluvil právě, ta hádka mezi programátorem a tak dále, jako nejde vzít fotku a jenom ji tam pláknout a doufat, že to bude fungovat. Jo, ale jako tohle to, kdyby někdo nakreslil, tak budu každý den nosit kafe celý rok. To je zajímavý dotaz. Jsou samozřejmě dva přístupy. Jeden přístup je takový, že se ten budget nastavíte dopředu. Prostě se řekne OK, tak když děláte něco, tak to nemůže trvat díl než 3 milisekundy. Samozřejmě, že FPS jsou jenom milisekundy, takže to podle toho se rozhodujete a to je jako takový docela snadný přístup, že si fakt stanovíte OK, tak tady na domy bude mít maximálně 3 milisekundy a když to překročíme, tak to musíme katnout. Ale zase jenom o přístupu já si myslím, že nejlepší je to právě